Vítejte na mém YouTube kanálu, já welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech only, but at first I will say a few words in English or in my Czech English, better to say so, I hope you will understand. Video bude česky, ale nejdřív řeknu jenom pár slov na úvod tomu Czech English, aby z toho něco měli taky nečesky mluvící odběratel mýho YouTube kanálu. So defense I have now here on the table six pieces of the legendary old Czechoslovak horn tweeters, horn compression tweeters. They were used in the cinema boxes many years ago. And on each of this tweeter is my Intel number, and they are for sale, and you can find them on my website anglikaudio.cz on the page tweeters. Yes, on the page tweeters. All of them are tested and they are in working condition. So if you are interested, see my website. Tak, přátelé, tady mám na pultě po hodně dlouhé době zase další kousky legendárních tesláckých vejškáčů. Tesla RT481, předpokládám, že každý, v podstatě, kdo se trošičku zajímá o audio, je zná. Používali se do těch kino reprosoustav pro zvučování v kinosálech, do těch AKR, do různých typů, v některých bylo jenom jeden tenhle ten vejškáč, takže v podstatě dva na menší kinosál, někde byly tři a někde jich tam bylo na držáku snad 8, jestli si to dobře pamatuju. Každopádně sehnat tyhle ty vejškáče v dobrým a funkčním stavu začíná být dost hodně velký problém, takže mě prostě zazářily oči, když jsem zjistil, že můžu pořídit nebo vzít na sklad dalších 6 kousků. Takový malej zázrak za poslední době. Všechny jsou proměřený, odzkoušený, všechny hrajou. Já jsem je rozdělil víceméně podle vzhledu takhle na tři páry, ale můžou být v prodeji i jednotlivě. Zatím dokavat jich 6, tak není problém třeba prodat jeden kousek. Jo, v podstatě podle vzhledu, protože tady mají zakápnutý šrubky modrou barvou, tyhle ty zase bílou barvou. Tenhle bílou barvou, tady prostě trošku došedivá, tady zase bledě modrou barvou. No, podívejte se na detailní fotky. Na všech jsou štítky, na závěr videa bude všecko nafocený, včetně těch detailních štítků. Tady u tohohle kousku musím upozornit, ten byl někde instalovaný asi Wi-Fi reprosoustav v úzký škvíře, protože má tady odbroušený tyhle ty tři žebírka na špičce té horny, té hubice tady. Jo. Čili tady je to odbroušený, jinak ostatní to tady mají. A když se podíváme na čísílka, takže tenhle ten pár 178 294 A, B a zase standardně 178 295 A a B 178 296 A a B. Teď tady ve videu je zkoušet nebudu, protože stejně slyšeli byste jenom, jak to lehce šustí, jak to lehce cinká a zvoní, a zvuk prostě tady na YouTube z těch vejškáčů nemá smysl předvádět, protože vám to vaše reproduktory nezahrajou. Takže já teď vemu foťák, udělám detailní fotky, pokud máte zájem, tak se podívejte dál na ty detailní fotky, a jinak vejškáče budou vystaveny do prodeje u mě na webu anglikaudio.cz v rubrice výškové nebo vysokotónové reproduktory. Takže a ještě si dovolím zmínit, mám tady na pultě, dorazili legendární 1PF 06767 tří pásmovky. Já tady mám jednu otevřenou, protože jsem chtěl ukázat a taky vidět, jestli tam jsou originální výhybky. Takže v dalším videu uvidíte tady tyhle ty reprosoustavy, výhybky, jak. No, nevím, jestli tam je vidět, ale prostě čtyři obrovské cívky. Takhle má vypadat výhybka prostě v reprobednách. A potom mám hromadu poptávek na magnetofony ze sestavy Tesla 710, 710A, čili M,
M710A magnetofon. A tady, nevím, jestli ho vidíte, tak tady dorazil magnetofon i se zesilovačem, ale magnetofon sehnat je teď obrovský problém. A zajímavý zesilovač AZS179, jestli to říkám dobře, 179. A hromada dalších věcí, ale tady na půlce mi to nevejde, a protože tyhle ty reproduktory v podstatě vůbec nějak tak nejsou k sehnání a nechci, aby se mi tady někde povalovali, tak jsem se rozhodl je tady prostě nafotit a natočit co nejdřív, abych je mohl hezky uložit do skříně, aby se mi tady někde nepoškodili. Takže jdu vzít foťák a udělat detailní fotky. Díky za pozornost. Thank you.